já jsem Petra a vítám vás u dalšího dílu podcastu Zaziv metru. Jak se minule slíbila, dneska vám přináším tip na audioknihu. Zabrousíme do klasiky, do Anglie 19. století a řeč bude o titulu, který se dočkal snad nejvíce klasických tištěných vydání, ale i audiovydání ze všech knih, o kterých jsem tady kdy v historii svých podcastů mluvila. Já jsem byla dokonce přesvědčená, že ji nepochybně najdu v žebříčcích nejoblíbenějších knih jak u nás, tak celosvětově, ale překvapivě jsem ji tam nenašla. Ani na databázi knih, ani na Wikipedii. Když si odmyslíme náboženské knihy, tak v těchto těch žebříčcích vedou spíš autoři jako Rowlingová, Tolkien nebo Dan Brown a další a Charlotte Bronteová v nich k mýmu překvapení nefiguruje. Knihu, o který bude dneska řeč, tedy Janu Erovou, jsem našla v podobných žebříčcích jenom na Goodreads, a to na druhém místě v anketě nejoblíbenější román 19. století. I přesto, že jí teda novější knihy od současných autorů tak trochu vytlačily z prvních 50 nebo řekněme i top 100, tak si pořád myslím, že Jana Erová si drží hodně silnou pozici a že patří k úplně nejznámějším a taky k nejoblíbenějším knihám v celosvětovém měřítku. Charlotte Bronteová se narodila počátkem 19. století jako jedno ze šesti dětí. Maminka jim poměrně brzo umřela a protože doma neměli po maminčině smrti úplně lásky, plný prostředí, tak se Charlotte spolu se svýma sourozencema uzavřela do vlastního imaginárního světa. Oni si začali vymýšlet a později i psát společné příběhy z fiktivního světa. Její sestry i bratr totiž taky projevovali určitý literární nadání. Jak jistě víte, Emily později vydala román Na větrné hůrce. Anna napsala knihu Dvojí život Heleny Grahamové, kterou sice ve svý době nevydala, ale dneska už existuje ve vlastním knižním vydání a je považovaná za jedno z prvních feministických děl. A bratr Brenwell psal poezii. Bohužel teda sourozenci Bronteovi měli zřejmě nějaký vrozený sklony k plicním chorobám, anebo možná byly na vině ty drsné podmínky, ve kterých vyrůstaly co by děti. Kdo ví, každopádně většina z nich zemřela v poměrně mladém věku na tuberkulózu. Nikdo z nich se nedožil čtyřicítky a jejich otec je všechny přežil. Charlotte žila ze všech sourozenců Bronteových nejdíl a dokonce se dožila i určitýho uznání svého románu Jana Érová v literárních kruzích. Sobispisovatelka je řazená mezi představitele pozdního anglického romantismu. Nicméně v jejím díle se objevují i výrazné prvky realismu. Jana Erová totiž není tak úplně románek z červené knihovny. Pro ženu jejího typu nekončí život jednoduše tím, že si najde muže a provdá se za něj. To ne. Charlotte klade velký důraz i na intelektuální potřeby svých hrdinek nebo svý hrdinky v tomto případě, na její tužby a sny, které nemusí tak úplně nutně začínat i končit u plotny a v manželský posteli. Jana je totiž hrdá, sebevědomá a velice inteligentní dívka, která myslí i na svoji seberealizaci a chce svobodně rozhodovat o svém životě. No a pokud by se cíle jejího manžela nějak zásadně lišily od těch jejich, tak se holtrači manželství vzdal. Charlotte Bronteová napsala Janu Érovou v roce 1847 a je zajímavý, že to vyšlo pod pseudonymem. Ona to vydala pod jménem Bell. Ale když následně román sklidil kladný ohlasy, tak se k jeho autorství přihlásila. Věřím, že Janu Erovou asi není nutný nějak sáhodlouze představovat, ale pro úplnost tady přece jenom ten děj aspoň ve zkratce schrnu. Román vypráví příběh o Cyril Jany, se kterou se setkáváme v jejich zhruba deseti letech v době, když je u svých bohatých příbuzných. V sídle Rýdových má sice střechu nad hlavou, má co jíst, ale lásky prostředí u nich teda v žádném případě nenachází. Teta jí dává jasně najevo, že jí tam trpí proti svý vůli. A bratranci a sestřenice, který moc dobře vycejtili, že u jejich matky nemá Jana zastání, ji otevřeně šikanujou. A i přes tyhle ty nepříznivé vnější podmínky je Jana od malinka celkem průbojná a sebevědomá a nenechá si líbit úplně každou křivdu. Rozhodně se umí ozvat, když už jí ubližují moc. Což má vlastně za následek, že ji považují za vzpůrnou a nezvládatelnou holku. Takže teta si v tom najde záminku, aby ji poslala do internátu pro nemajetné syrotky, kde Jana ve velmi tvrdých podmínkách prožije celých 8 let. Po studiích si pak najde místo učitelky v rodině hraběte Rochestra a dojde samozřejmě i na lásku, ale celý je to s tou láskou takový docela komplikovaný a Jana tak nejen v dětství, ale i v dospělosti nejednou ukáže, jak silnou a nezávislou osobností je. Až teď, když jsem si pročítala životopis Charlotte Bronteový, tak jsem si uvědomila, jak moc je Jana Erová autobiografická. Nebo přesně řečeno, jak moc se autorka při jejím psaní inspirovala vlastním životním příběhem. Charlotte sama se totiž možná cítila úplně stejně opuštěná a nechtěná jako Jana v rodině Rýdových. Protože po smrti její maminky vychovávala sourozence Bronteovi Teta, která byla údajně poněkud citově chladná. A Charlotte pak taky prožila několik nelehkých let v internátu pro děti nemajetných rodičů, kde žila v opravdu tvrdých podmínkách a dost neblaze to ovlivnilo její zdraví. Dokonce dvě z jejich sester v tom internátu zemřely na tuberkulózu ještě v dětském věku, stejně jako potom v románu Janina kamarádka Helena a Charlotte, stejně jako Jana Érova, se po ukončení studií věnovala práci učitelky. No a já si myslím, že i motiv Jana Křtitele a jeho sester, u kterých našla Jana tak harmonický zázemí, takže i tenhle motiv pramení z jejich vlastních vzpomínek na sourozence. Takže jak vidíte, těch společných rysů je tam opravdu hodně a já věřím, že dokonce i povaha Jany Erový zřejmě hodně věrně reflektuje povahu a Spíšlení samotné autorky. Jestli Janu Erovou znáte a máte ten příběh rádi, tak pro vás mám ještě jedno doporučení na knihu, která je velmi podobná co do tématu i kulis, ve kterých se ten děj odehrává. Je ale výrazně méně profláknutá a dost možná jste o ní ještě nikdy neslyšeli. Je to román z roku 1883, jmenuje se Jeden život a jeho autorem je francouzský spisovatel Guy de Maupassant. A je to vlastně taková, já bych řekla, Jana Erová po francouzsku. Jenom tam výrazně víc vynikají prvky realismu nad romantismem. Takže mně se jeden život líbil o dost víc než Jana Erová. Určitě ho taky zkuste. Na audioknižním trhu jsou k dispozici dvě české nahrávky Jany Erový. A pak jich je tam ještě několik v angličtině. A jsou mezi nimi opravdu velký rozdíly, co se týče délky poslechu. Což si myslím, že může hrát docela zásadní roli v tom, jak budete celý tohle dílo vnímat. Konec konců, já se se o tom přesvědčila sama, jak vám za chvilku povím. Ta kniha není krátká. Naopak, ve většině vydání má přes 500 stran hodně, přes 500 stran. A některé neskrácené nahrávky v angličtině mají kolem 20 hodin. Nejdelší má asi 20 a půl, co jsem tak viděla. A naopak nejkratší jsem našla 4,5 hodinovou. Ta je v češtině od vydavatelství Audiostory a čtejí Gabriela Vránova. Já jsem si ale vybrala druhou českou verzi, která je taky zkrácená. Ano, bohužel teda obě české verze, které existují, jsou výrazně zkrácený, já jsem poslouchala šestihodinovou nahrávku od radioservisu z roku 2012. I když teda abych byla přesná, v roce 2012 vyšla kniha. Nicméně samotný záznam byl pořízený jako rozhlasová četba na pokračování už v roce 1997, což je docela znát na hlasu interpretky Marty Vančurový, který je výrazně mladší. A ona ten text čte takovým éterickým, něžným hlasem s nádechem melancholie, že se do Jany okamžitě zamilujete. A zajímavé je, že Marta Vančurová hrála Janu Érovou ve čtyřdílným černobílým miniseriálu, když jí bylo něco kolem 20. A jak jsem zmiňovala to, že nahrávka může výrazně ovlivnit vaše celkový vnímání knihy, tak k tomu musím přidat svoji osobní zkušenost. Já jsem Janu Erovou četla někdy zhruba před pěti lety. A tehdy se mi moc nelíbila. Přiznám se, že té romantiky na mě bylo na těch pěti stovkách stran až příliš. Přišlo mi to takový hodně rozvláčný, místy hrozně naivní a vlastně jsem to vnímala jako takovou sladěrníčku o tom, jak chudá dívka ke štěstí přišla. Nicméně, budeme-li teda počítat, že v originále bez úprav by ta audiokniha měla trvat 20 hodin, tahle moje trvala 6 hodin, tak tu máme proškrtání skoro tří čtvrtin díla. Tady se vlastně nabízí otázka, je-li tady stále ještě možno mluvit o Bronteový, nebo je to už nějaký úplně jiný autor a úplně jiný dílo? No ale to nechme stranou. Podotýkám, že jsem neporovnávala, jestli autoři téhle audioverze vypouštěli jenom určitý vybraný pasáže a nebo škrtali rovnou celý kapitoly, to nevím. A vlastně si tu knihu už ani nepamatuju natolik dobře, abych si vůbec všimla, že tam něco konkrétního chybí. Ale podle mýho názoru Takhle zásadní prokrácení tomu příběhu nesmírně prospělo. Odvíjí se to v celkem svižným tempu a tentokrát jsem to nevnímala ani tak romanticky. Jako spíš pokrokově. Žasla jsem vlastně nad tím, jaký má Jana pokrokový názory. Možná tím, jak to výrazně proškrtali, tak zmizel velký objem romantický umáčky a zůstal tam... A o to víc potom vyniká ten realismus a na svou dobu velmi odvážný přístup k roli ženy ve společnosti. Takže za mě dobrá práce. A přestože obvykle zkrácený audio knihy nedoporučuju, tak tuhle nahrávku od radio servisu z roku 2012 vám můžu doporučit s klidným srdcem. A ještě vám musím říct, že když jsem si hledala ty audioverze v angličtině, tak jsem úplně náhodou narazila na vydavatelství Edika, který vydává významný díla světové literatury jako audioknihy v cizích jazycích a ty slouží vlastně jako učební materiál pro nácvik poslechu. Ty texty jsou zkrácený, výrazně zjednodušený a dokonce tam máte na výběr různý stupně pokročilosti a čtou to vždycky rodilý mluvčí, což mi přijde docela zajímavý pro začátek, kdybych chtěla někdy poslouchat audioknihy v angličtině. Jana Erová je tam teda k dispozici jenom ve verzi pro pokročilé, což já jsem, to bych mohla zvládnout. Trvá asi dvě hodiny a není to drahý, stojí do stovky tak já si ji možná na zkoušku někdy dám, anebo případně si vyberu jiný titul, je tam celkem velký výběr. Mimochodem, ještě stojí za zmínku, že já jsem Janu Erovou neposlouchala ani tak proto, že bych po tom příběhu nějak lačnila. Naopak, já už jsem neměla nikdy v úmyslu se k ní vracet z důvodu, který už jsem před chvilkou zmínila. Ale dostala jsem se k ní tak, že jsem zjistila, že je zrovna k volnému poslechu na aplikaci Můj rozhlas. Tam je vždycky po nějakou omezenou dobu. Myslím, že měsíc to bývá k dispozici zdarma nějaký dílo ze současné anebo klasické literatury. Já už jsem si takhle poslechla třeba životice od Karin Lednický nebo selský baroko od Hajíčka. No a teď jsem narazila na Janu Érovou a protože mám Martu Vančurovou co by hrečku strašně ráda, tak jsem si řekla proč ne. A udělala jsem opravdu dobře, protože tahle nahrávka velmi kladně ovlivnila moje celkový vnímání Jany Érový. Tahle nahrávka už teda bohužel volně přístupná není, ale můžete si ji koupit na Audiolibrixu anebo v Audiotéce. Záleží, jakou apku používáte. A schválně se na můj rozhlas podívejte. Občas jsou tam opravdu zajímavé věci k poslechu. Teď zrovna při zběžným hledání jsem viděla, že tam aktuálně běží detektivka od Dominika Dána s názvem Venuše ze zátoky kterou čte Petr Stach a bude to mít celkem 12 dílů. Zatím v tuhletu chvíli jsou tam přístupný tři. Jenom pozor na to, že jednotlivý díly jsou tam zveřejňovaný postupně a potom po uplynutí toho měsíce nebo té předem určené doby zase od prvního dílu mizej. Takže když tam budete mít na něco zálusk a budete příliš dlouho váhat, tak se vám může stát, že vám první díly začnou mizet a začátek prostě prováháte, což je blbý, že jo. Tak to je jenom taková malinká rada, protože mně už se to totiž stalo. Tak jsme asi došli na konec, zdá se mi. Filmový adaptace Jany Erový jsem tady dneska ani nezmiňovala, protože jich je hrozně moc. Ale já jsem neviděla žádnou a ani to nemám v plánu. Takže Tomuhle tématu bohužel nemám co říct. Tím pádem se s vámi rozloučím, moji milí knižní přátelé. Snad vás moje dnešní povídání nenudilo, naopak doufám, že vám přineslo aspoň kapku inspirace. A kdybyste mi chtěli cokoliv napsat, najdete mě na Instagramu pod Nikem v metru. Tam najdete i spoustu mých dalších knižních a audioknižních typů, pokud vás zrovna Jana Aerová nechytla. Mějte se moc krásně, díky za pozornost a těším se na vás u další epizody. Ahoj.